Jak se jelo pražským podnikatelům na historicky prvním ročníku šumavské třicítky? No, bylo to trochu trápení, ale šlo to. Krásná krajina, krásná stopa. Jak se ti líbí tady v Nové Pece, jak se ti líbí celá tahle partička, která zorganizovala šumavskou třicítku? Je to super, je třeba podporovat regiony a Šumavu o to zvlášť, protože je nádherná, krásná a trochu zapomenutá. A ještě moje poslední ryze odborná osobní otázka, co nová malá Škodovka, já jsem z ní nadšen. Prodává se, ale přijel jsem Superbem 4x4 a neměl jsem problém, bylo to prostě super. Tak děkujeme, běž se občerstvit. Díky za rozhovor.